taky smrdlý, vy jste poznali. Maribeli. Musíš se otočit. Když dořekneš, tak se otoč, jo? Tak Lukášku zpátky o tři kroky. Otoč se honem! Otoč se! Tak šup! A začínáš od jedničky, to znamená, že se musíš trefit. Když tady uděláme nějakou čáru, třeba stojí za tou čárou, hodíš na jedničku kamínek, tak samozřejmě musí ti tam, no. Tak a teď musíš to číslo přeskočit. Po jedné noze se skač, tak. Tak a ještě znova, musíš skákat na trojku, skoč jednou nohou, pak se rozkročíš na 4-5. Tak, na šestku jednou nohou a zase dvěma nohama 7-8. Přesně, a skáčeš zpátky. Tak, a po cestě sebereš kamínek z té jedničky, až budeš na dvojce. A přeskočíš to číslo a pozor auto. Nic. A znova, aha, jedeš dvojku. Tak, a dobrý. A můžeš skočit i na jedničku, že to už mají za sebou. Tak, trojky, blbě. Skočil jsi na dvojku, na kterou jsi teď neměl. Na tom čísle, kde ti leží kámen, to musí... No, zaber, to je dobrý. Aha. No a pust to. Dobrý! Dobrý. Tak bor. Tak jo. Počkej, tak jdu. Už mám dva. Tak co, Luky, jaký to je? Tam bylo, jo. Ty jsi tam byl. Jo, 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 Tyjo! Je to baro. Tyjo! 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 Huby pančelka zpívá. Jistě, jste sbírali vody a slíbili jsme vám, že to vyhlásíme. Trošku jste si to pojal, jak jste chtěl, kdo? Někdo tady má tým celý, někdo prostě sbíral sám za sebe. A mohla by to být i na tým. My jsme to jako prostě vyřešili, tak jsme to vyřešili. Takže, na třetím místě s 110 bodů se umístil Martinek, takže pořádnej potes Martinek. Martinek Hes, kde ho máme? Musíš se hlásit. O, utíkej, utíkej, utíkej. Musíš křičet, to jsem já. Budete si hlašovat i poslední místo? Martinek.
cestu dostane ten, kdo se vymátal v řece. Máme dvě třetí místa, takže na druhém třetím místě jsou Markovej, Kája a Matouš. Tak, na krásném druhém místě s 125 body se umístili Bradáčovi, takže... Jo, to jsme my! To jsme my! Tak utíkejte, brata. Utíkejte si, brata, honem. A bez toho je pro ní už... Ale poděkujte, děcka. Poděkujte. Tak, a máme tady dvě první místa. Ondro! Na prvním místě se samostatně umístil Peťa Paštika. Paštika, pardon. A ten získal 145 bodů. To není možné. A druhé nebudu. A na druhém prvním místě se umístil tým. To jste vy, co jste mi to dali všichni dohromady. Jámy. Nevím, jak budete lístat, co dělá se. Ale hlavně mějte rozestupy. Mě to nejde. Vy jste lístat. Ale pozor, jo, pro vás ostatní to nekončí, protože se pozbírala tak půlka těch bodů, takže půlka ještě nikde je, takže si ho můžete ještě sbírat. Ale až zítra se vašim rodičem. Já chci to speciální místo za vyválení se ve vodě. Tak to byste... asi Kevin. To není možný. Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Já opět cítím, jak na mě někdo čumí. Tak jdem. Kde je asi Kevin? Já jsem se díval tam. Tak, skončíme kruh. Jdem. Není tam jiný jméno. Kde je asi Kevin? Ježišmarja! Ale takhle to máme. Ty jsi vypadl. Kde je asi Kevin? Já půjdu tady zopravo. Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Bomba! Nikdo nic? Kde je bomba? Asi Kevin? Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Kde je asi Kevin? Aaaaaah!